Takže ahoj, já vás vítám u dalšího kruhového tréninku. Dneska budeme cvičit celé tělo a cvičíme ve třech, takže cvičíme s Honzou, s Peťkou i s Ondrou. Budeme mít dneska pouze 5 cviků, ale pojedeme 5 kol, takže se nemusíte bát, že byste si pořádně nemákli. Pojedeme interval 30-15, vždycky jednu sérii od toho cviku a začneme klasicky rozcvičkou. Takže pojďme, jo, nesmějeme se, už se rozběháme. Bude to dneska náročný, tak pojď, soustřiď se. A jedem. Běh na místě. Ještě pár vteřin. Jo? Ještě. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, aby vás ten smích přešel, půjdeme rovnou angličáky. Jo, 5. Klidně do výskoku. Super, jdeme 2. Zkuste je všichni stejně. Super, ještě poslední 2, 1. A dáme si box do strany. Klidně si jdu do podřepu, jedu 1, 2. Super, už jedete pěkně v tempu. Výborně. Super. Pojďme. 5 vteřin. Poslední. A zakončíme to klasicky panákem. Super. Výborně. Pojďme. Klidně přidávám tempo. Tak, 5 vteřin. A dáme si to ještě jednou celý to kolo, takže jenom výklus. Jo, nesmějte se, on vás ten smích pak přejde. Super, ještě chvilku. A druhá série. Máme 4 angličáky. Pojď, nesměj se, jedem. Ještě poslední. A dáme box. Pěkně 1, 2, poslední série. Pojďme. Potřebujeme. Tak, 10. Pojď. Super. Pěkně do podřepů. Pojď, zkusíme ještě, dáme 3 vteřiny. Poslední. Pécka. Super. Tak, rozcvičku máme za sebou, vydýchejte se. On vás ten smích přejde po prvním kole. Takže pojedeme 30-15, teda vždycky jedna série od toho cviku. Já spouštím pomalu časomíru, začneme za 8 vteřin a pojedeme obrácený angličák. Jdu dozadu a takhle do kliku. Takže, když nemůžu, tak si pomůžu těma rukama. Výborně. Jedu pěkně v tempu, tak jak Peťka. Zase nemusí pomáhat. Výborně. Super. Máte 15 vteřin. Jedete jednu sérii, takže zkuste jet opravdu naplno. Výborně. Pojď. Ještě máš 5 vteřin. Super. Poslední 2 vteřiny. Výborně. Tak, vezmeme si jednu ručku, po případě láhev, a pojedeme swing. Jdu z podřepu, mám rovná záda a dělám takový ten houpavý pohyb. Jo, Ondra zvolil jednu ručku, Peťka s Honzou mají petláhev, můžete zvolit úplně cokoliv, co máte doma. A jedu pěkně dynamicky. Zase 30 vteřin. Jo, tady u toho můžu jít do podřepu, zabírají mi víc nohy, můžu zůstat jenom v mírně pokrčených kolenech a zabírají mi víc ramena. Pojďte, ještě máte 8 vteřin. Super. Paráda. Pojď, jedeme, poslední 2 vteřiny. Dejte si pauzu, přejdeme, uděláme plank nebo takovou střechu. Natáhnu nohu dozadu a koleno mi jde k hrudníku. Tak, můžeme jet jednu nohu nebo v půlce vyměnit, nebo střídavě, jak chcete. Pojďte, máte půl minutku, já vám když tak řeknu, že uběhla polovina. Super. Neprohýbám se v zádech, držím pěkně pevněný střed těla. Super. Tady zabírá jak břicho, tak pěkně ruce, ramena. 10 vteřin. Jo, super. Pojď. Jedete pěkně střídavě. Pojď, držím to. 3 vteřiny. 15. Pauza. Vrátíme se do stoje. Zase využijeme jednoručky nebo láhev. A pojedeme dřep s tlakem nahoru. Super. Tak je to 4. cvik
pěti. Tak, jakmile jdu nahoru, jdou nahoru i ruce. Super. Tak, pojďte. První kolo máte skoro za sebou. Mezi těmi jednotlivými koly vám vždycky nechám delší pauzu, víc než 15 vteřin. Vy si doma dejte, kolik uznáte za vhodný, tak abyste třeba zvládli s náma těch pět kol. Super, pojď. 10 vteřin necelých. Pojď, držíš to. Super, zadek co nejníž, poslední dvě vteřiny. Super, pauza. Tak, poslední cvik bude na zemi, zaměřený na záda. Mám ruce takhle u uší, natáhnu dopředu a zase se vracím. Tady u toho můžete, nemusíte zvedat nohy. Výborně. Peťka jede variantu, kdy zvedá i nohy. Super, tady tohle je cvik spíš na vydýchání. Zase posílení středu těla, zad. Jo, tak pojďme, máte 15 vteřin, polovinu. Super, výborný cvik na záda, pokud vás bolí záda třeba ze sezení, tak tohle je super, 5 vteřin, pojď, zkuste rád ještě každej, aspoň chvilku, výborně. Tak, já vám dám delší pauzu, čekají nás ještě 4 kola, takže se vydýchejte, pojedete úplně stejně. Jo. Tak a máte 10 vteřin, takže pojďme. Začínám zase angličákem, obráceným, jdu dozadu a do kliku. Super, pojďte, druhá série, půl minutce. Výborně. Máme celkem vlastně 25 těch intervalů, to znamená, že je to delší, náročnější trénink a pojďte 15 vteřin. Pojď, Ondřej, super. Honza, výborně. Jo, Honza to jde vidět pěkně dynamicky. Peťka taky. Super, Ondřej, pojď poslední dáš. Výborně. Tak, vrátíme se ke swingu. Klidně si můžete zkusit doma najít nějakou těžší zátěž. Klidně si vzít nějak dvě ty pet lahve a jdem. Pojď. Zkusí pěkně, dynamicky, super. No, s výdechem jdu nahoru, pojď, jedem. Druhý kolo, pojďme. Pecka, 15 vteřin, pojď, udrž to, super Honzi, pojď, jedem. Jedete všichni v tempu, krásně. Super, pojď, držíš, 5 vteřin. Nezdávej to, poslední. Výborně, čeká nás střecha. Jo, zkuste tentokrát jet jednou nohou. Já vám po 15 vteřinách řeknu. Takže se nachystejte a jedem. Super, začneme třeba pravou a jedeš pořád tu jednu nohu. Jo, zkus udržet tu jednu stranu, takhle je to pravděpodobně i náročnější. Zároveň musíte koordinovat balans, tak ještě jednou a 15 vteřin, střídej strany a jde levá noha, super. Pěkně, pořádně až k hrudníku a co nejvíš nahoru. Neprohýbám se v zádech, pojď. Ještě máte poslední opakování. Super, tak vydýchej. Je to náročný, pojďte, máte dřepy s tlakem. Jo, pokud nemůžu, můžu jet i bez zátěže, ale pojďme, teprve druhé kolo, takže se snažte to odjet. Výborně. Paráda, všichni mají krásně rovný záda, paty je důležité držet na zemi, nestoupat si na špičky. Super. Výdech je nahoru, pojď. Super, máte více jak půlku, máte ještě 10 vteřin. Pecka. Jo, super. Je to náročnější trénink, zabírá celé tělo, poslední opakování, pojď. Super. Pátý cvik nás čeká, jdeme na zem, už si chystám ruce za hlavu, nebo můžu si je opřít takhle o čelo. Dvě vteřinky a jedu. Super, natáhnu. Výborně, jo, zpevním tělo. Natáhnu i nohy, zvednu, super, pojďte, 20 vteřin. Tady u toho se zkuste spíš vydýchat.
To ale neznamená, že by ty svaly nepracovaly. Pojďte, pojďte, máte 12 vteřin. Jedu, jedu, jedu. Paráda. Super, posledních 5 a máte delší pauzu, takže pojď ještě poslední opakování. Super, vydechněte, zase vám nechám delší pauzu. Čekají nás ještě 3 kola. Co? Zvládnem 5? Jasný. Přesně, super, to je dobrý přístup. Tak, já to zase spustím pomalu, ale máte ještě 12 vteřin, takže začínáme zase oblíbeným angličákem. Takže 5 vteřin. Už jdeme ze stoje a kolíbám se dozadu. Pomůžu si klidně rukama. Super. Paráda. To je ono. Pojď. Už máte třetí sérii. Paráda. Honza to jede opravdu hodně dynamicky. Výborně. Může se vám stát, že se u toho trošku zakývete. Unava je znát, no. Unava je znát. Počkejte do 5. kole. Máte poslední 2 vteřiny. Super. Honza si dá navíc. Pecka. Tak. Čeká nás swing. Třetí série. Ale pořád se smějou, takže ještě jde vidět, že mají dost energie. Tak, jedem. Super. Pojď. Jedna série, takže do ní dávám opravdu maximum. Pojďte. Výborně. Hlídám rovná záda, nějak se nehrbím. A jedu 15 vteřin. Pojď. Zkuste přidat v tempu. Pojď, Ondři. Jedu. Super. Mám 5 vteřin. Zkuste to vydržet do poslední vteřiny. Super. Máme střechu, natahujeme nohy dozadu. Přesně tak. Takže zkuste si zase jednu druhou variantu, co je vám příjemnější. Buď střídám nohy, nebo jedu jednou nohou nejdřív 15, druhou potom 15. Super, Peťka jede tu těžší variantu. Začíná pravou nohou. Výborně. Pojďte. Super, pojďte ještě 2 vteřiny a je 15. Za váma, takže střídám strany. Kdo střídá? Pecka. No, Ondra jde lehčí variantu. Má tam takovou pauzu mezi tím. Peťka jde pěkně v tempu. Pojď, poslední opakování máš a vydechni. Ty pauzičky jsou krátké, takže už pojďte zase nahoru. Začínáme zase ze dřepu a jdu tlak nahoru. Pojďme. Jsme ready a už jedu. Zkuste celých 30 vteřin. Neskracovat si interval. Pojďme, už jsme za polovinou. Tak pojď do té druhé půlky. Dáš ještě víc energie. Jedu. Pojď, Honzi, 15 vteřin. Skvěle. Peťka pořád drží taky tempo. Tak, jedem. Výborně, držíte paty na zemi, máte 5 vteřin. Zkus ještě 2 aspoň stihnout. Super. Čeká nás 5. poslední cvik 3. kola. Jdeme na zem. Super, chystej se 3 vteřiny. Pak tě čeká delší pauza, tak dej do toho maximum. Jedem. Pojď, super. Hlídám si pěkně zpevněné tělo. Nemusíte se zvedat moc, stačí opravdu jenom pár centimetrů na tu podložku a 15 vteřin máte do konce. Tak jedem. Pěkně se snažím myslet na ty záda. Super, pojď posledních 5 vteřin, pak máš pauzu. Pojď, jedem. Výborně, vydechněte. Tak, máme 3 kola, takže ještě 2. Ještě 2. Už vám nechám trošku delší pauzu. Nepotřebuje. Ne? Tím líp, aspoň to. Budete mít rychleji za sebou. Tak, 10 vteřin necelý. Začínáme 4. sérii angličáku. Jo. Už, kluci už pěkně. Tečou, přesně. A jedem, 30 vteřin.
Zase pomáhám si rukama, klidně zvolněte to tempo. Ten cvik je dost náročný. Pozor, jakmile stoupnete, ať se vám třeba nezamotá hlava. Takže máte 10 vteřin, super, pojď. Pak už tě čeká jenom jedna série toho cviku. Super, 5 vteřin. Pojď Ondřej, pojď, poslední. Super, tak. Jedeme swing, zůstáváme nahoře. Jestli se stihnete napít, tak se napíte, ale máte 5 vteřin. Zase. Tady u toho klidně můžu dát nohy víc od sebe, špičky mi směřují ven. S rovnýma zádama, nahoru, super. Pojď. Pojď, Peti, taky zkus přidat tempo. Super. A jste v polovině, 15 vteřin do konce. Výborně, Peťka má víc nohy u sebe. Kluci zase mají širší ten postoj. Pojďme, máte 3 vteřiny. Poslední, pecka. Tak jdeme na třetí cvik, střecha. Ještě chvilku vydechnu, mezičase nachystám se, 3 vteřiny. A zase zvolte si variantu, která je vám příjemnější. Peťka s Honzou zase jdou jednu stranu, Ondra taky, super. Pojď, snaž se držet ten zpevněný střed těla. Jo, super, soustřed se jenom na ten cvik. Máte 15 vteřin, no, super, druhá. Pojď, super. Výborně. Můžete zkusit i variantu třeba, že se opřete na předloktí, to je ještě těžší. A máte poslední vteřinku, super. Tak, vydechnu. Čekají nás dřepy. Pokud už nemůžu, jedu bez zátěže, ale vy jste všichni zdatní, takže můžem, pojďte. Pěkně, s výdechem nahoru. Tempo si volte podle sebe. Samozřejmě čím rychleji, tím líp na tu fyzičku. Tak, pojďme. Super. Výborně, jedete všichni pěkně v tempu. Pojď, Honzi. Ondra taky super. Pojď, máte 8 vteřin. Už je to čtvrtý cvik čtvrtého kola. Pojď. Dotáhneme to do konce. 3 vteřiny. Pecka, poslední, super. Tak, jdeme na pátý cvik, pak máte poslední delší pauzu, budete to mít za sebou. Pecka, takže jdu 5 vteřin a jedu. Tak, pěkně, jenom mírně se nadzvednu a vracím. Jo, výborně. Peťka to jede krásně, to se vůbec nedotýká. Super. Lehčí varianta, klidně si položte nohy na zem a máte 15 vteřin do konce. Pojď, super, dotáhneš 10 vteřin. Pojď, čtvrtý kolo máte už skoro za sebou, posledních 5. Poslední opakování, super, máte pauzu. Tak, nechávám delší pauzu a pojedeme poslední kolo fakt úplně na doraz. Poslední kolo fakt na 100%. Jo, takže ne na 50, ale na 100. Ještě vám chvilku nechám. Super. Tak, máte 14 vteřin. Tak, jedeme. Posledních 5 intervalů. Je to 2,5 minuty. Celkově. Tak pojďte. Super. Pojedeme 20 vteřin. Jakmile odjedete tady tu sérii, máte angličáky za sebou. Nebo takzvaně obrácené angličáky. Pojď. Necelých 15. Pojď, Ondřej. Super. Honza, výborně. Super. Pecka, pojď. 5 vteřin. Super. Tak, vydechnu pár vteřinek, jdeme na swingy. Kdo zvládne 2 závaží, 2 činky, vezme si 2 a jdem. Pojď, posledních 30. Skvělá práce. Vyjedete všichni super, pěkně v tempu.
pojedeme ještě 20 vteřin, na posledních 10 zkuste ještě trošku přidat. Takže jedu. Super. Je to poslední série. Pojď 10, zkus přidat. Pojď, jedeme v tempu. Super, 5 vteřin, ještě pojď, přidej maličko. Pecka. Super, tak jdeme. Poslední série té střechy. No, dávejte si pozor, jdeme vždycky nahoru dolů, tak ať se vám nezamotá hlava. Tak a jdem. Poslední půl minuta. Super, jedete pravou nohou, já vám řeknu v půlce zase, že budete střídat. Paráda, máte 20 vteřin, ještě jedeš pravou. Pojď. 15 vteřin. Měníme strany, jde levá noha pěkně nahoru, co nejvíc k tomu hrudníku. Pojď a klidně zase dynamicky, jakoby švihnu tu nohu nahoru. Zároveň si hlídám pořád zpevněný střed těla. Pojď, poslední 2 vteřiny. Skvělá práce. Bývají nám pouze 2 cviky. No, takže se vydýchejte, chci, abyste do těch posledních 2 dali fakt maximum. Jedeme dřep s tlakem. Poslední série tady toho cviku. Tak jedu. S výdechem jdu nahoru. Paráda. Paty držím na zemi. Skvělá práce. Pojď, Ondři. Super. Honza s Peťkou taky, paráda, jedete výborně. Pojď, udrž to. Máte 15 vteřin necelých. Super, a 10, a přidávej. A pojď, jedu. Zkus dát za sebe fakt maximum. Předposlední cvik dneska. Šup, jedu, poslední 2 vteřiny, ještě jeden tam dáš. Výborně, super. Poslední cvik a budete to mít za sebou. Přesně. Budete mít formu do plavek, jo? Pojďte. A jdem, 30 vteřin. Super. Pěkně. Natáhnu nohy dozadu a máte 20 vteřin poslední. Super, pěkně to drž. Drž to. Nohy nahoře, natažený, zkuze nepokládat. Pořád makáš. 10 vteřin. Nemusím zrychlovat tady u toho, ale pořád držím zpevněné tělo. Pojď. Poslední 3 vteřiny, poslední opakování. Super. Tak, máte za sebou 5 kol. Vydýchejte se a protáhneme se. Tak. Super je to. Vidíte si tady doma? Aspoň 5-6 kol dáme. Co? 6-8 je to jedno. Přesně, můžete si dát třeba 10. To dáno, on rád zváne každý. Takže klidně seďte na patách nebo dělejte turecký set. Jo, jakmile prostě budete cvičit pravidelně, tak samozřejmě pak ta fyzička jde nahoru, takže jde vidět, že kluci udělali velký pokrok už. Takže sedím na patách tureckým sedu a jenom jdu hlavou do strany. Jo, jak chcete. No, to v tom tureckým sedu je to trošku náročnější. A už se jenom vydýchejte a přejdeme i na druhou stranu. No, tady tlačím pěkně rameno dolů. A můžu udělat takový půl obloučky, nejdřív záklonu dozadu. A pak můžu jít přejít dopředu, zase jenom takovej půl oblouček. Pěkně rozíbem, protáhnem ten krk. Tak a jenom sednu na paty a vytáhnu ty ruce. Druhá varianta je ta, že zvednu zadek víc do stropu. U obou variant tlačím ramena do země. Cítíte pěkně protažení zádech, ruce. Super je pěkně zhluboka dýchat, nádech, výdech, klidně ještě třikrát pěkně zhluboka. Jo, to protažení si můžete dát klidně dvakrát za sebou nebo delší. Super. Tak, jednu ruku natáhnu dopředu a druhou podvleču pod a tlačím ramena. Dívám se za tou nataženou rukou. Zase pěkně nádech, výdech. Výborně. A můžem druhou stranu. Takže mi jde
Druhá ruka dopředu, druhou podvleču. Super. Zkuste zase ještě dvakrát, nádech, výdech. Výborně. Tak, tentokrát si kleknu, dám nohu takhle do strany a za tou nataženou nohou se ukloním. Držím se buď za stehno, nebo až za lítko, nedržte se za koleno. Jo, nebo se můžete, jak Honza předtím, opřít o to stehno loktem a vytahuju se do strany. Super. Tak, to stejný zase druhá noha. Pěkně pomalu, tady u toho už nespěchejte. Výborně. Pěkně cítíte, jak se vám protahuje ta strana, zároveň i stehna. Výborně. Tak, můžeme dát takhle nohu dopředu. Chytnu se za špičku. Můžu se klidně chytit země, abych držela víc balanc. A protahuju tu zadní stranu stehen. Super. Pojď, pojď, pojď ještě chviličku. A jdeme druhou stranu. Tak, nespěchej, vydýchej se. Výborně. Tak, můžeme jít takhle nohy od sebe a jenom se snažím dotknout země. A úplně klidně uvolněte tu hlavu. A jenom se snažím vydýchat. Tak, dám si nohy víc k sobě a půjdeme pomalu nahoru, obratel po obratli, kulatá záda. Tak, nahoře pěkně prokroužím ramena dozadu. Tak, spojím ruce a protáhneme pěkně ty prsní svaly. Zvednu bradu, hluboká zase nádech, výdech. Tak a máme hotovo, já vám děkuju, dobrá práce, super Honzi, díky Ondři. Tak a my se budeme těšit zase příště u dalšího tréninku.